Stojíme pred aulou Univerzity Tomáše Bati, kde sa dnes slávnostne odovzdajú diplomy doktorantom a docentom. Pri tejto príležitosti sa oslaví 15. výročie založenia našej univerzity. Vážené dámy, vážení pánové, milé studentky a studenti, vážení hosté. Je mou milou povinností vás srdečně přivítat v aule Akademia Centra na slavnostním shromáždění akademické obce Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně. Spokojný s absolventmi, s ich výsledkami a s prácami? No, jsem velmi spokojený, zejména u doktorských studijních programů, protože to je absolutní elita, kterou vypouští naše škola na pracovní trh. Děkujem. Ako se vám páčil celý ceremoniál? Tak, ten má standardní průběh, ale myslím si, že byl pěkný. Co mám plánu do budoucna? Vzhledem k tomu, že se nám zde vlastně vzniklo nové centrum polymerních systémů. Velice rád bych pokračoval ve výzkumu. Chtěla bych se spýtat, jaké plány máte do budoucna? Do budoucna bych chtěla dále působit na Fakultě multimediálních komunikací a věnovat se výzkumu sociální reklamy. Pro televizi Neon Barbara Budíková.